Jsem rád, že už tu mám kámoše. Možná byste mohli někdy přijít k nám. Přinesl bych svůj nový model, je to atom vodíku. Máš jenom jeden, jo? Tak to si ho budeme muset rozštěpit. To je dobrý. Sledujte mě. Co pak to jíš, Shermane? Granule nebo kosti? Ale ne, mám tady mrkvičku a jablečný džus a sendvič s tuňákem. Je v něm spousta omega-3 kyselin. Takže jíš lidský jídlo, jo? Jo, proč bych neměl? Protože seš pes. Nejsem. Ale seš. Tvůj táta je pes, takže ty seš pes taky. To máš asi popletené. Sherman je adoptovaný. Sklapni, Karle. Dobře. Víš co? Dokážu ti to. Aport! Jdi, pejsku, seber si svačinku. No tak, jdi pro ní. To je tak ponižující. Shermanku, jdi si pro papu. Ukaž, jaký jsi hodnej pejsek. Haf, haf. Co je to? To je moje, vrať mi to. Co je to? Píšťalka? Vždyť ten krám ani nepíská. To je píšťalka pro psy, Penny. Píská na frekvenci, kterou slyší jenom psy. Zajeď, Karle. Dobře. Penny, ta píšťalka je můj soukromý majitek, vrať mi. Vyskoč, pejsku, Nejsem skoč. žádný pes. Tak dělej, Shermane, přiznej to. Seš pes. Nech mě to být. Ne, dokud nepoprosíš jako pejsek. Dělej, Shermane, popros.